Takže čau lidi, dneska vás vítám u nového videa z Clash Royale, pokračování part 2 a budeme pokračovat v puši na přes 2500 trofy. Takže začínáme hru. Takže no, zabita. No, dobrý, zatím to vypadá dobře. Vypadá to dobře zatím pro mě. A doufám, že vyhraju a budu mít brzo 2700 trofej. Právě jsem mu zničil druhou věžku, že to vypadá nadějně. A doufám, že vyhraju. A už jsem to zničil jsem mu i hlavní, že jsem vyhrál. 30 na pohárku. GG. Borec byl v rozpoložení, protože nevěděl. Takže začíná další hra a budeme se snažit opět vyhrát. Dneska vyjde možná ještě jedno video z Robloxu, Hide and Seek. Takže s mým kamarádem, bude dole v popisku, budete mít na něho odkaz, takže se podívejte na jeho videa, jsou fakt dobré. Jsem tam i já, takže byste se na to měli podívat povinně. Takže teď mi málem zničil věžku, ale zastavil jsem mu jeho push, takže bych možná teoreticky mohl vyhrát tuhle hru, ale bude to těžký. Asi tak, no. Právě jsem mu zničil druhou věžku a vypadá to velmi dobře, že vyhraju. Tak já budu mít po 2 věžkách. Dobré. No. To bude ještě zajímavé. Ale měl bych to vyhrát teoreticky. Nezničit ještě jednu věžku, ale to už jsem vlastně vyhrál, že jsem v klidu. Takže tak. Měl bych být v klidu, takže vyhrál jsem další hru, ale teď budou ještě další hry a to už podle mě bude těžší. No, toto. Začínám 30 pohárku na to, abych dostal 2600. To možná trošku zkrátím to video, ale ještě tam něco dám třeba. Já tam dám vlastně můžu dát s kamarádem. Jo, já tam dám s kamarádem Friendly Battle potom. Dobré. To, mám tam. Já tam v klidu. Takže jdeme na poslední hru a budu se muset hodně snažit, aby mě nezničil a nezabil, no. Bude hodně hard tahle hra, bo mě to nemá rádo. No. Bez tak mě to ještě zrunduje úplně totálně. Úplně chytlu úplně. A ne, to bych možná měl dát, jako. No ne možná, ale určitě. Já možná zničím hned první věžku. No. Tak, anebo taky ne, no. Uvidíme se na konci hry. Zničil mi věžku a celkem mi dal, takže jsem pod tlakem. No, pod tlakem. No, 2krát víc elixíru, GG. No, tak to bude dobrý ještě. Vypadá to, že budu mít další arénu, je to tak? Takže jsem v další aréně za 2 hodiny, ani ne. Takže dobrá. A s kamarádem budeme hrát 7krát elixíry a budeme si možná vybírat karty na to. New Arena Richard, takže tak, zatím čau. Tady už se mnou konečně kamarád, pozdrav, konečně. Zdravím.
A budeme teda hrát friendly battle proti sobě, takže můžete se jít dívat. Hrajeme 7x elixir, takže to bude zajímavé. Dobré, absolutně nevím, co se děje. Takže tady máte video. Klikám. Takže tady máte moje karty. Nevím, k čemu to pomáhá vůbec. Je to celkem nevyvážené. Já vole útočit na tu věžku a doufám, že mě ještě nezničíš. Jdeme zkusit zahrát, že si budeme vybírat karty. Ty bereš? No, jako, jenom ten 7x elixir byl takový normální. Friendly battle. Čekej, něco vyberu. Já bych vybral třeba... Už jsem ti poslal. Jo. Tak jdem hrát. Co to je? To jsou normální friendy, nebo to je 3x víc elixíru, že? Jo, takže hrám 3x víc elixír. To je nějaké pomalé. Ale ten 3x víc elixíru není tak špatný. Přijde teda za mě. Ale vypadá to zajímavé, no zatím. Takže tady vidíte aktuální stav. A vypadá to, že zase vyhraju. A nebo taky ne? Nějakým Jamex to vyhrál. A já jsem prohrál. Takže tak. A zahrám si ještě jednu hru, no. Aha, no tak mám dobré karty, no. Vůbec nevím, co to je. Kámo, jak mám bombera. Jo, mám tuhle OP věc. Kámo, jsi mrtvý. To je strašně OP. Co? No to, co tě teďka hituje. Mega Knight, však já vím, no. No, to bude zajímavé. Ještě co má, dík. Tady hodím ten Zajímavé kámen. to je. Tady hodím ten kámen. No, tak to bude hodně zajímavé, ty vole. Kam to se bude pomalu načítá? Díka, kde je ten gnom, ty vole? Vidíte sílu Mega Knighta. Tady je, no. Tak to bude zajímavé. Nevím, vůbec nevím, ale vypadá to, že jsem tak trošku prohrál, bo jsem se, jak Jamek se skoro vůbec nedotkl věžky a je to pěkně na nic. Víš co, já tě teďka trošku nechám. No tak to bude hodně dobré, když mě necháš, no. Víš co? Jo. Dělám si srandu. No, dáme to zkusit nějak vybojovat. A mám taky pocit, že jsem právě prohrál. Že Jamex mě nenechá a prohrál jsem. Je tomu tak a tady bych to už asi ukončil i. Takže doufám, že vás tohle video bavilo, že jste se něco ponaučili. A zatím čau. Naschle.